Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího unboxingu Deskofobie. Doufám, že se ke mně dneska připojíte, aby jsme se podívali společně na hru King of New York. Je to kostková taškařice určená pro 2 až 6 hráčů. Od 10 let by měli mít ti hráči a herní doba je okolo 40 minut. Je to hra, která je pokračovatelem hry, která se jmenuje Vládce Tokia, kterou můžete znát, protože u nás ji vydávali Rex hry a já osobně právě Vládce Tokia považuji za jednu z nejlepších a nejzábavnějších her, který jsem kdy mohl hrát. Takže King of New York mi určitě nemohlo uniknout a musel jsem ho získat. A takže tady je, tady leží, je připravené a já z něj za malý okamžik sejmu ten přebal a podíváme se společně dovnitř. Ještě na malý okamžik vám ukážu zadní stranu, tady už vidíte první takovou největší změnu, která nás bude vevnitř čekat, a to, že herní plán je mnohem větší. Nicméně, to už předbíhám událostem, my se na to můžeme podívat na vlastní oči. Takže zanořím svůj nožík a jdeme do toho. Pokud jste nikdy nehráli Vládce Tokia, tak věřte, že nejen ve Vládcích Tokia, ale nově samozřejmě i v King of New York se ocitáte v roli takovéhoto velkého monstra, které se snaží dobít a rozdupat nějaké velkoměsto. A samozřejmě čím efektněji, čím zajímavěji a rázněji to město rozdupete, tak tím dříve se dohrabete k vítězným bodům a ve hře zvítězíte. Nicméně hra je velmi konfliktní a škodící a samozřejmě jiná cesta k vítězství je, že vyřadíte všechny vaše soupeře. Pravidla oproti klasickým vládcům malinka to zesložitila, ale ne o moc. My si ukážeme nějaké základní rozdíly mezi Vládci Tokia a právě King of New York, ale teďka se alespoň podívejte zběžně, jak vypadají pravidla. Vidíte, že ten první pohled, žádná tragédie, 4 stránky, to myslím, že zvládne každý. Nicméně malinka to složitější to bude, než to bylo předtím. Já jsem předeslal, že herní plán je trošku větší, protože v základní hře Vládci Tokia byla jenom malá deska, tady už je to trošičku větší, jinak vidíte, že to je podlepené a vidíte, že dobýváme New York. Vidíte Manhattan, Bronx, Queens, Brooklyn, Staten Island. To jsou vlastně zóny, ve kterých budete jako ty příšery moci pobývat. A samozřejmě cílem je rozdupat nic jiného než ikonický Manhattan. Pokud se ocitáte s příšerou v Manhattanu, tak z toho máte vítězné body. A celé to funguje strašně jednoduše. Vy totiž se snažíte obsadit Manhattan a každé kolo, když se dostanete na tah a jste v Manhattanu, tak získáváte nějaké vítězné body, nově získáváte i nějakou energii, která vás nabíjí, za kterou můžete kupovat karty, ale samozřejmě má to háček, protože všechny příšery, které se ocitají nebo jsou aktuálně v těch ostatních regionech, tak útočí svými útoky na vás a vy přicházíte o životy. Na druhou stranu, když útočíte vy, tak zase útočíte do všech těch ostatních zón. Ve Vládcích Tokia, tam to bylo malinka to jednodušší, že tam vlastně herní plán byl sám jakoby tím centrem a všichni ostatní hráči byli okolo. Tady i ty ostatní hráči, který vlastně útočí na ten Manhattan, tak se střídají v různých zónách, právě třeba v Queens nebo v Bronxu, protože v těch zónách můžou taky dělat spoustu věcí, není to jenom o tom, že se snaží dostat do toho středu, ale mají tady něco na práci. A to, co mají na práci, no tak co takový monstrum může chtít ve velkém městě? Jednoznačně rozdupávat nějaké budovy, věžáky a tak podobně. My si je ukážeme. Když rozdupete nějakou budovu, tak za to získáváte spoustu výhod a můžete za to získat dokonce i vítězné body. Když rozdupete třeba takovouhle nemocnici, tak se můžete paradoxně uzdravit. Pokud rozdupete tohle nějaká elektrárna, získáte z toho blesky, což je energie pro to, abyste mohli nakupovat karty. A samozřejmě, když rozdupete takovýhle nějaký
krásný velký barát, tak to máte vítězný bod. Tady na té pravé straně vidíte, kolik musíte dát zásahu, abyste tu budovu zničili, a na té levé straně potom vidíte odměnu, kterou máte. Já vám to ukážu trošičku zblízka. Jsou právě ty žetony, které se budou nacházet v těch ostatních zónách, budou se teda nacházet i v těch centrálních, a vy budete moci po těch budovách dupat a získávat za to nějaké výhody. Ale samozřejmě není to tak úplně jednoduché, protože v momentě, kdy vy nějakou budovu rozdupete, dáte jí dostatečný počet zásahů, získáte za to vítězné body, to samozřejmě chcete, jenže tím samozřejmě dáváte na vědomí, že v tom městě jste a že s váma potřeba počítat. No a lidé ty s váma samozřejmě počítají, takže jakmile něco rozdupete, musíte obrátit ten žeton na druhou stranu a vidíte, že tam se objevují samozřejmě nějaká garda, která na vás zaútočí, stíhačky, které vás budou pronásledovat. Vy s nimi zase můžete bojovat a mít z toho nějaký užitek. Takže tohle je vlastně v podstatě taková ta největší změna King of New York oproti těm původním vládcům Tokia. A tady jsou potom další žetony, které můžete využívat, na které se odvolávají třeba některé karty, které ve hře naleznete. Pokud vás zajímají ty příšery, tak ty jsou reprezentovány takhle tradičně. Tyjo, ten má super kver. Kudlanka nábožná, dobrý, tak tu jsem nečekal, ta mě pobavila, se trošku omlouvám. Tak, takhle jsou ty jednotlivé příšery, já vám je ukážu víc zblízka, to za to stojí, ty jsou hezký. Nemáte figurky jako takový, ale máte takhle nádherně udělaný kartonový figurky. Vidíte, že ta hra rozhodně nepostrádá smysl pro humor. Takže za tyhle ty postavy můžete hrát. Já kdybych teda se pustil do hry, tak rozhodně chci být tadyhle tou kudlankou nábožnou, ta je naprosto fantastická s motorovkou v ruce, tak to si nemůžu nechat ujít. Ke každé takovéhle postavě náleží samozřejmě i takováhle statistická, řekněme, deska. Já si vytáhnu tu kudlanku, už se mi tak líbila, tak já vám na ní vydemonstruji, jakým způsobem to funguje. Tadyhle v té levé horní části vidíte počítadlo vítězných bodů. Když se dostanete na, myslím, 20, uvidíme, kde to končí, na 20 to končí. Když se dostanete na 20, tak zvítězíte. Na druhé straně vám ale samozřejmě budou ubývat životy, jak na vás budou ostatní útočit, anebo se vám budou dít různé nepříjemné věci. No a když klesnete na nulu, tak jste samozřejmě venku ze hry. King of New York rozhodně není pro lidi, kteří brečí u deskových her, protože tady, když se vám nedaří, tak jste prostě z kola venku. A tadyhle to jsou podstavce, na kterých vaše postavy budou stát. Na tom nic moc extrémně zajímavého. Jsou takovéhle černé postavce, to samozřejmě všechno uvidíte až v momentě, kdy vám hru složím, abyste se na ní mohli podívat. Říkali jsme, že když rozdupete nějaké budovy anebo vydržíte stát v centrálním Manhattanu, tak získáváte energii. Energie je reprezentována těmito plastovými zelenými kostičkami. Čím víc jich máte, tím víc můžete nakupovat karty, můžete různě mutovat, můžete získat různé ohnivé dechy a prdy. A o to více samozřejmě válcovat vaše soupeře. Ty vaše schopnosti jsou právě na těchto kartách, které nakupujete za tu energii získanou. Tak, tady si budu muset vypomoct zákulisí nožíkem, protože tady se mi to nedaří. Tak, minutka pití. Takže se můžeme kouknout, co všechno můžete v této hře jako pořádná japonská potvora, aspoň doufám, že jsou japonský, získat. Takže tady tohle všechno vidíte. Já mám hrozně rád ten styl, kterým tyhle ty deskové hry se prezentují, ať už jsou to právě původní vládci Tokia, a nebo právě nově King of New York. Je to prostě hra, která pro mě nepostrádá smysl pro humor, a je to hra, kterou já si vždycky rád zahraju. Je to samozřejmě kostková taškařice, házíte kostkama, musí vám to padat, ale musím říct, že mě tato hra baví i v momentě, kdy prohrávám, kdy se mi nedaří vyhrávat, protože stále je tam dostatek toho děje na to, aby mě ta hra bavila.
Nově v této hře jsou právě ještě takovéhle dvě karty, které jsou poměrně důležité. Je to Superstar a Statue of Liberty, což je socha svobody. Já se omlouvám za svoji angličtinu, určitě kdo z vás umí anglicky, tak teď se svíjí to, když já hovořím ve svém krásném českém dialektu. Nicméně, co znamená Superstar? Když se vám podaří hodit 3 hvězdičky, tak získáte tuhle tu kartu a můžete těžit vítězné body z dalších hvězdiček, což je strašně důležité. Na druhou stranu, na dalších stranách té kostky existuje i taková puklá lepka, trošku jako mixová, a ta samozřejmě není moc dobrá, ale pokud se vám podaří hodit 3, tak zase získáváte tuhle tu kartu, protože se k vám do boje přidává socha svobody a bojuje po vašem boku a tahle ta karta sama o sobě se počítá zase za 3 vítězné body. Takže to jsou dvě karty, které jsou vždycky dostupné a vy je můžete získat tím, jak házíte kostkama. V základu se hází černejma, tady tyhle ty dvě zelené můžete získat jedině za nějaké právě specifické karty a nově na kostkách oproti vládci Tokia nenaleznete žádné číselné symboly, protože vlastně ty vítězné body vy teďka nezískáváte cíleně přes ty kostky, ale získáváte je spíše tím, že rozdupete ty okolní budovy, bojujete s tou gardou a nebo setrváváte ve středu herního plánu v Manhattanu. A nebo samozřejmě můžete získat je přes ty karty, které jsem ukazoval před momentem, právě jako je Socha svobody a nebo Superstar. Jinak v tom základu je to samozřejmě stejné. Vy se snažíte házet kostkama, přehazovat je, což znamená, můžete s nima házet opakovaně a za srdíčka se léčíte, za packy útočíte do všech protihráčů a za blesky, nebo ne úplně do všech protihráčů, ale to už jsem říkal, na které útočíte, a za blesky si kupujete karty. Nově ale máte na těch kostkách symboly pro bourání budov, to je tohleto, za ty právě se snažíte zbourat ty okolní budovy. Máte tam hvězdičky, které mohou a nemusí znamenat vítězné body, v závislosti právě na dalších okolnostech, a jsou tam tady tyhle ty puklé lepky, což jsou ty symboly, kterým se říká jejda nebo ups. A ty v základu pro vás nejsou moc dobré, když vám padnou, protože to znamená, že vlastně všechna ta povolaná garda, která se objevila na tom vašem kousku herního plánu, tím, jak jste bourali budovy okolo sebe, tak na vás zaútočí a dostanete další zranění, což může být pro vás velmi nemilé. Ale pokud se vám naopak podaří složit až 3, je to prostě takový push your luck systém, tak se vám může podařit, že se k vám přidá ta socha svobody do boje a to pro vás potom zase dobré je. Takže musíte hodně zvážit, kdy to riziko chcete podstoupit a kdy ne. Tohle jsou další dodatečné kostky, které můžete získat právě pomocí některých karet. Já vám je zaostřím, omlouvám se za zaostření, teď už byste je měli vidět. Takže to je King of New York, pokračovatel vládci Tokia. A já se s váma pro tento okamžik loučím, já to samozřejmě sestavím, abyste se na to mohli podívat. Já jsem rád, že jsem si tuhle tu hru mohl rozbalit a moc se těším, až si ji zahraju, protože tohle je pro mě taková malá srdcovka. Zatím se mějte krásně, já se s váma loučím a u dalšího videa zase na viděnou. Ahoj.